Vidíte u dalšího videa. Dnes tady mám pro vás dalších 10 náhodných hokejových balíčků, tak pojďme se podívat, co tady máme. Takže opět nějaký představený náhodný balíčku, já jsem sem pobral prostě nějaký náhodný balíčky. Začínáme 12 hokejových kartiček Tops Hockey 95-96 Series 2, takže docela dost kartiček. Pak nás dalších hromada kartiček 93-94 Flare Ultra, kde budeme mít 14 kartiček. Dál pak něco novějšího, poslední OPG Platinum, 20 21-22 Retail balíček. Pak tady budeme mít jeden Impact, Skybox, NHL 96-97, 10 kartiček, a je to teda hobby balíček. Pak se máme něco z Česka, tak tady máme moje kartičky neboli MK 2018, takže reprezentaci naše českou. Pak tady máme jeden hobby balíček, Series 2 2008-2009. Budeme mít v tomto balíčku 8 kartiček. Dále pak tady máme specialitku Grecký rekord a to je ročník 99, takže Vin Grecký, jako kdyby jemu věnovaná tady série, budeme mít tři kartičky balíčku, a je to teda z McDonaldu, jako kdyby, že McDonald série o Tapredeku. Pak budeme mít opět novější Extended Series 21 22, je to opět hobby balíček, takže něco novějšího. Pak tady máme Top Stars 2000-2001, moc pěkný balíček, Mario Lemieux, Vincent Cavalier, šest kartiček vevnitř. A nakonec si dáme jednu další specialitku, budeme lovit Star Quest, budeme mít Upper Deck Choice, neboli UD Choice, 98, 99 a budeme mít tady šest kartiček a budeme teda lovit tady ty oblíbený Star Quest. Pokud by se povedlo nějaký super jméno, nějaká legenda nebo Jager, Hašek, to by byla pecka, takže to si necháme nakonec. Tak jo, jdeme na to, začínáme balíčkem Tops 95, 96 Series 2. Tak, tady máme Eric Lindros, pěkný start. Lambert to je Doink pak tady máme Corson, Shane Corson kartičky jsou teda všemi směry a to je pan Allen, další kartička Newendike, Joe Newendike, kapitán Calgary Rob Blake pak tady máme insertku, a to je moc pěkný Dominik to je Profiles, takže Profiles Dominik Hašek a dole kdo? Mark Messier to vypadá. Pěkná kartička. super. Profile, insertka Dominika Haška. Paráda. Hodně dobrá kartička. Takže super insertka, co tady máme dál, Larry Murphy, máme Severin, dál pak otočený, kapitán Hartfordu, Brandon Shanahan, ještě byl Hartfordu, a to mám teda dvakrát, tak to je hodně zajímavý. Takže to úplně totožná kartička za sebou, tak to už se v dnešní době fakt neděje. Bych čekal, že to třeba aspoň bude nějaká paralelka nebo něco, ale ne, to vypadá, že opravdu totožná kartička. Tak, další balíček máme 93-94 Flare Ultra Series 1. Tak, tady máme flérky, začínáme Sergej Fyodorov, opět oblíbená série Lebou, Josef Štimpl, pěkná kartička, Borševský, Alexej žitník Sean Hill, Ron Francis za tučňáky, Scott Niedermayer, Karpenlov, Gaulie Matt Sandin, Vincent Damfus, Paul Coffey v Detroitu a Kítka Čak, že taťka Matthew a Bradyho, který teďka řádí v NHL. Kítka Čak, finální kartička. Jestli jsem si díval dobře, tak myslím, že žádná insertka, tak to je docela zajímavý, takže samý řadovky, takže flérky. A pokročím tady tím retail balíčkem OPG Patinum 20 na Tak, vidím, se jdeme. Hnedka začínáme Die Cuts, tak to je zajímavý. Trevor Zegres, nováčkovská kartička, pěkný. A myslím, že za ní máme Mate Pink, takže pěkný. Trevor Zegres, nováčkovská, to je slušný hit. A pak máme Mate Pink, to je Nick Suzuki. Takže Nick Suzuki, to by měla být nelimitovaná, je to tak, Made Pink, pěkný, Nick Suzuki, pak máme ještě Marky Ruky a to je J Jackson Cates a finální kartičku máme řadovku Miro Heiskanen. Takže Miro Heiskanen ještě. Tak a my jdeme na tady ten Impact Skybox 96-97 Hobby. Tak tady je máme, myslím, že zhruba nějaký kartonek, že Get in Motion. No, pak tady máme teda řadovky Rick Tocket, pravá kartička zezadu, pak pak insertka, pěkný Martin Brown. Moc pěkná kartička. Takže Marty Brown a ještě ruky. Ještě padá na omáčku z kartičce. Hm, tak to docela pěkný. Skvělý Goldman. Tady máme Scotta Niedermayera. Enderčak Checklist. Takže tady máme klasický checklist. Pak tady máme Mark Messier. Další skvělý jméno. Které máme Ragnarsona. San Jose Sharks. Další checklist. Tak to zajímavý dva checklisty v jednom balíčku. Jdeme z Floridy, Ray Shepherd A finální kartičku máme opět Floridu. Ed Jovanovsky. To ještě než přestoupil do Vancouveru. Druhý ročník, taky docela dobrý obránce. Že Ed Jovanovsky. Tak, jdeme do našich končin. Otevřeme si tady ty moje kartičky 2018, takže reprezentaci. Tak a v reprezentační malíčku máme Michal Vondrka. Dál pak Andrej Nestrašil. Zbigněk Michálek. Champions, pěkný Last Champions, Petr Čáslava, jsou pěkný inzertky, to můžou být víceméně všichni takový ti nejlepší hráči naši, Jarda další, pěkný. Z 2010 mistrovství Německo, práda, Pak máme Ostap Safin a Vojtěch Mozík. Tak, a jdeme na hobby balíček Series 2 2008-2009. Díval jsem se, co tady může být za Young Guns a zas až tak zajímavé jména nejsou. Může tady být Semion nebo třeba Michal Řepík, Petr Vrána, ale jako kdyby nějaká úplně superstar tady bohužel není, ono možná proto právě dostupnější ještě stále, ten balíček. Ale nicméně, pokud se podaří nějaký pěkný insert, nějaký super hvězdy, tak určitě budu mít radost. Tak pojďme se to podívat. Tak, Series, tady máme Chris Kelly. Já si se otočím, jak vypadá z kartička, takže to Tady řadovky. Tady máme Dan Cleary. Musím říct, čistý design, pěkné kartičky. Tim Gleason. Tady máme kartonek a Predict 25%, 20 sleva. No, tak můžete zkusit využít, jestli ještě stále platí. 20% sleva. A Miroslav Šatan na Viktorce. Pěkný, takže to je insert Viktory. Miroslav Šatan, parádní slovenská legenda. Takže to je taky pěkný hit. Máme ještě Zubrus. No, Zach Parizí. Tepo Williams a to byla finální kartička, ještě Atlanta Trashers. Tak a pokračujeme tady tím McDonald's, grecký rekord z 99. Tak, tady budeme mít jedné greckýho, to jsou moc pěkný kartičky. Takže tady máme prostě rekord, record rekord 2. Dělám si to nějak popsaný, ale vypadá, že ne. A musím říct, že pěkná foilová kartička, že Vein. To je další Vein. Tady moc pěkně. Ty McDonaldky prostě se dařilo, jako fakt super. A pak tady máme prostě klasiku grecky. Že tady teda vidím ještě jednu. A to pro nějaký pucl. Takže tady, tady máme ještě pětku číslo pět, rekord pět. To je podpis vejna. A pěkný karty. A pak tady tady ještě pucil, to bude mít spíš nějaká redemption. Ne, tak checklist. O, tak to co docela pěkný. Checklist může si poskládat. Takže tady, tady máme rameno vejna. Tak jdeme na hobby balíček Extended Series 2022 Tak uvidíme, co budeme mít tady. Jinastroza. Paterin. vizí. A tady máme Kilmakar. Kilmakar na tom insertu. To je pěkný jméno. parádní obránce jsou zvědavé, jak se bude dařit v další sezóně, nebo jako teďka následující, protože byl docela zraněný. Shaquille Makar, Fogel, Kemper, Stanley a finální kartička je Ryan Sutter. Tak, předposlední balíček máme tady ten pěkný balíček Top Stars 2000-2001, Mario Lemieux a Vincent de Cavalli. budeme tady mít 6 kartiček a je tam teda šance na nějaký Game Warden jersey, takže kousek dresu nošenýho tady to máme, tak opravdu řadovky Martin Ručinský, pěkný jméno. Jsou tady těch krček super, že tady vlastně máte to, jak kdyby odřený, jak kdyby odbruslí prostě a kde to cítit, je to takový lehce vystouplý. Mě to bude pořádně vidět, asi moc ne. Ale moc pěkný design kartiček, takže Martin Ručinský, pěkný start. Čerkavský polský útočník z New York Islanders, Jerome Iginla, Pavel Demitra, taky pěkný jméno. A pak Inzertka, super. A to je Spotlight, Petr Forsberg, pěkný. Takže na Spotlight, Fopa. A pak máme ještě All Star Authority. Hmm, Ray Bark, tak to taky nádherná karta. To je super. Ne, některé prostě ty starší balíčky, nebo jako kdyby kartičky, to je prostě paráda otevírat. To je ten nádherný hit. Takže dvakrát Colorado, pěkný kolorécký balíček, parádní kartičky. Tak, a jdem na finální balíček. Jsem si díval tady ty Star Quest budeme lovit, je to teda UD Choice ročník 98-99, díval jsem si zhruba na nějaký poměr vkládání, je to tady vlastně dole napsaný, že uh, klasický Star Quest jsou 2 ku 1, to je vlastně jako kdyby 1 hvězdičková, 2 hvězdičková, 1 ku 7, 3 hvězdičková je 1 ku 11 a potom je 4 hvězdičková je, je 100 set. Nejsem si jistý, co přesně ten Hunter je, když tak mě to můžete napsat do komentářů, jestli je kus to boxům, nebo prostě jestli to byl prostě jenom set, který jste mohli tehdy nějak získat. Tak pojďme na to. Tak, tady máme. A hnedka máme teda Star Quest, klasickou modrou, takže měly by být nejspíš teda dvě, jestli to dobře chápu. Ed Belfour, tak to je pěkný jméno. A máme hnedka nějaký druhou, a to pro oh, tak to je moc pěkný. Ed Belfour, paráda. No a za ní máme Jardu Jagra. No tak to se povedlo. Sice to teda není žádná ta paralelní verze, ale prostě na základní verzi a musím říct, že i v superové kvalitě. Nevidím na první pohled, že by byla nějak naražena nebo tak. No tak to je paráda. Jarda Jagre, Belfour. pak máme teda ještě řadovky. A to je Alexander Mogilny. Dál pak máme World Junior Showcase. Matthew Garon. Ten chytal, myslím, za LA Kings, jestli si to dobře pamatuju, takže chvilku něco odchytal ten HL. Osmíme mezi hity. Pak to máme Patrick Marlow. To už asi bude nějakýho druhý nebo třetí ročník. A ah, druhý ročník, pěkný. Takže druhý ročník Patrika Manula a pak máme tohle Rob Blake. Máme návod. Jo, to asi můžeme postavit nějakého toho panáčka. To je docela zajímavý. Takže tady ho máme. Find the hockey quiz answer inside Rob's head tak nevím, do jeho hlavy asi dívat nebudem, <laughs> tam za tím bokem. A pak máme tady ještě kartonek Draw Your Own Trading Card, takže nakresli svou vlastní sběratou tu kartičku nebo kartičku na výměnu. Máš takový kartonek s věnem greckým. A tady to máte, to bylo našich 10 náhodných balíčků, za mě parádní kartičky, měli jsme tady hromadu řadovek, pak nějaký teda insertky a hity, co jsem tady započítal Matthew Gerona na tady tom World Junior Showcase za Kanadu, pak jsme tady měli Miroslav Šatana na Viktorce, což byl jako insert v těch series, pak jsme tady měli Last Champion uh, Petr Čáslava, takže taky pěkná kartička. Matthew Biron na těch Skybox Impact, měla by to být nováčkovská kartička. Pak jsme měli další Marky ruky nováčkovskou uh, Jackson Cates, Nick Suzuki na Mate Pink, Trevor na Die -cuts, Platinum, tak taky docela pěkný. Pak jsme měli na inzerce Profiles, tady Dominika Haška, myslím, že je jako paráda, prostě trefí na inzertu, jednoznačně větších hvězd, to je prostě parádní. Pak jsme tady měli teda celou sérii tady těch Wayne Grecky, tak jsem tady nechal všechny, tak tady máme jeden tady ten pucel. Pak jsme měli tady teda několik řadovek, to je jako podle čísla, dá se říct, to určitě pětka. Pak tady máme sedmičku a finální dvojku, to se mi prostě kartičky líbí, jak jsou foilové šunou, tak jsem to dal prostě jako hit. Pak tady máme Kilmakara na SPX inzerce, to je teda jako kdyby se series, klasický insert. Pak tady máme tady tu postavičku Roba Blakea, co zajímavý insert. A pak jsme měli tady ty Top Stars, tak ty super nádherné kartičky, tak máme Spotlight a to je Peter Forsberg. A pak Ray Bark na All Star Authority a to musím říct, že je fakt nádherný. Ještě i jako ten visor, prostě ten, to hledí, jak jsem prostě zbarví, to je prostě pecka, nádherná kartička. A pak jsme měli dvě Quest, Ed Belfour a Jaromír Jager. Takže myslím jako fakt nádherný balíčky, krásné kartičky, to je prostě pecka. A to bylo teda pro dnešek vše, s těma tu kartičkama bych se s vámi chtěl rozloučit, za mě prostě paráda, až občas trošičku si zastesknu, že už nějaký ty série nevychází, protože ty kartičky jsou fakt nádherný a prostě jenom mě to utvrzuje v tom, že občas rozbalit nějaký starší balíčky, tak je to prostě super, super za vzpomínání a když vytáhnete nějaký super jména, tak je to prostě paráda. Takže to je pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště, mějte se tím krásně. Ciao